Máme tady další video. Ahoj a dobrý den, dobří lidé. Já vás vítám u sledování dalšího videa. Tentokrát to je video z vlastních nohou. Jdu prezentovat něco, co mě dává životní smysl. Něco, k čemu jsem rád, že jsem se konečně odhodlal. My jako firma. Vy, co nás znáte, už dobře víte, že milujeme auta. A milujeme čtyři kola, milujeme volant, milujeme pocit jízdy, milujeme užitnost aut, vzhled, design, historii, materiály, všechno. My prostě na těch autech máme opravdu, ale opravdu rádi naprosto všechno. A uvědomujeme si další věc. Existuje tisíce, miliony dalších lidí, kteří by chtěli mít rádi auto. Opravdu, mít rád auto je kouzelná věc. A mít možnost mít rád auto je ještě kouzelnější. A když jsem otevřel oči a podíval jsem se jako fakt jako reálně po tom kolem sebe, v myšlenkách, tak jsem si uvědomil, že ne každý má to štěstí, aby mohl milovat svoje auto. Ne každý má to štěstí, aby se dožil třeba věku, aby mohl milovat své auto. A my jsme udělali a vytvořili jednu věc. Vybrali jsme nadační fond dětské onkologie, kam jsme se rozhodli, že pomůžeme. Pomůžeme finančním darem, ale nejenom sami, ale společně s vámi. Vytvořili jsme tuto limitovanou edici kšiltovek a z každé kšiltovky putuje rovných 150 korun právě na dětskou onkologii. Jasný, máte pravdu, není to moc. Ale když to udělá každý druhý, každý třetí z nás, daruje 150 korun, tak je to dost. Mimo samotný čepice, který vidíte, že máte na výběr, je tam pouze od každé 10 kusů, je to opravdu limitovaná edice, tak je tady možnost vytvořit a poslat vlastní libovolnou částku s variabilním symbolem 333. Ta variabilní symbol je kód barvy, tady to je krásné barvy, je Pantone 333C. Proto je tam variabilní symbol 333. Podívejte se na mě. Já jsem zdravý, jsem normální relativně, mám ženu, mám kde pracovat, mám pro co žít. A každý den se dám do velmi drahých aut. Na jednu stranu je to úspěch, na druhou stranu je to jenom vděk, že můžu, že mám vlasy, že vypadám normálně. Existuje spoustu lidí na světě, kteří tady toto nemají, neznají a mít vlastně nemůžou. To je ten důvod, hlavní důvod, proč bychom ty oči měli otevřít. Mně to víc nejde, já mám prostě malý. Ale víc oči otevřít a nabídnout kus sebe, kus svého srdce. K tomu, aby jsme někoho mohli udělat šťastným. Tady dole vidíte odkazy na videa přímo nadačního fondu dětské onkologie z Brna. A je jenom na vás, jakým způsobem se rozhodnete. My jsme ten krok udělali. Uděláte ho s námi? Přeji vám nádherný dnešní den. Ahoj.